chci se optat, no. Kde byla ta velitelská pracovna teda? Tady. Tady ta kapitánská židle. Tady jsou kapitánská židle. Tady jsme tomu nedali kabel, my jsme tam měli elektriku. Tady rozhodoval kapitán. Kapitán byl. My různě potom. Ale takže nakonec tady se rozhodlo, ano. Že raketa odletí a ona skutečně odletěla. Jo, to se dělalo přesně. Teď jenom ale... Od začátku. Děkujeme. Díky. My taky děkujeme, že jsme spolupracovali dobře. Díky moc. To je takový zvláštní pocit. Kolikrát jsme tady spali s technikou, s kameramou. Je to ten průhelníkovej. Ten aspoň poznáme.